čekáš, že tuhle tu úžasnou formu, kterou jsme dneska předvedli, nebo ten úžasný výkon, že budeme schopni aspoň nějakým způsobem zopakovat v neděli v těžkém utkání v Liberci, kde se nám většinově moc jako nedaří. Co od toho zápasu očekáváš? Výhru. Ale tak do nějakého pátého gólu, myslím si, že prvních pět střel na branu bylo pět gólů. Tak to je ideální efektivita. Doufám, že nebudeme hrát tu naši házenou a že začneme jít střílet. Když prostě budeme hrát 50% toho, co jsme hráli dneska, tak to bude dobrý. Hlavně takhle se mi líbí, když hrajeme takhle aktivně, ofenzivně a snad to vydrží. Doufám, že hrajeme aspoň 3-0. Uvidíme, s Libercem to bude prostě jiný zápas teď teda. Taková klasická poučka, to je fotbalová, ale prostě doufám, že to dáme prostě v neděli, jo, před tou repres pauzou. Po dnešku jako věřím, že to zdraví se vyvědomí tam zase je zpátky. Je to hrdina! Molodec!